Já sama na novotná. Ty jsi nepochopila, že se o tom nemáš montovat. Předpokládám, že bys asi nechtěla, aby viděl, že se nám dostávají takovýhle nehody. Jaký? Budou pohrdat? A proč by mnou měl někdo pohrdat? Samozřejmě se to. Nic není. Víte, netuším. Magnezot, vaše magnézium v oranžové krabici. Představujeme elektrický Žáduji trochu mrtvě. Informace o tobě, Edo. A proč? Kvůli naší zásluhy. Moc zvědavý, myslím vás všechny. Zajímá vás jen moje postavení a tituly. Nápad, pár věcí mám na srdci. Mně jich leží na srdci mnohem víc. Jsem tu. No, co to je? Dobře, ale schvalovat je bude moje máma. O co tu jde? Chci Podmínky toho tendru stejně nesplníme, Sarkany. No. $1 000 000. Co? Ty se snad zbláznil? To nepůjde. To je perla, Albert. Vychutnejte si tento... Měla by být všechna potraží stejná, ať už nový dav antiperspirant s přírodním pečujícím. Doma věci, které nepoužíváte, proměňte je v peníze přes Ofero. Vše zvládne u Ofero.cz.